Ahoj, vítám vás u dalšího videa, tentokrát je skoro 11 hodin. Mám velký problém se skřety, musí mi pomáhat můj klan, který ke mně posílá hrdinu. A zabijím to tady selkama, protože mi v minulém díle umřeli zbrojnoši. Stále jsem na úkolu z vlky. Drak mi tady zničil bolíčka, takže budu muset přestavět potom. Tady také mi zničili skřeti políčka, takže to blbý, no, je to blbý. Dostal jsem z kola štěstí dokonce tři jednotky. Jeden je kostlivec, černý střelec a vlk. Ten černý střelec je z nich definitivně nejlepší. Také jsem dostal z kola artefakt. Náhodný. Byla to plátová zbroj. A jak jsem říkal v minulém díle, než odkliknu úkol z vlky, tak budu chtít postavit políčka, abych mohl uplatit co nejvíce vlku. Také mám tady vesnici. Postavím další level. Level 3 budu moct postavit až v půl jedné. Takže do té doby nebudu nic stavět, protože můj hrad je specializovaný, že nemám žádné vily, ani žádné domečky, ani nic podobného, používám jenom tržiště. Má to výhody i nevýhody. Všem, když máte tady pole venku, tak máte a máte třeba 3-4 tržiště, tak máte neomezeně peněz na den. Ke můj hrdina letí ke klanovému hráči pro štít smrtihlav, který mu přinese vlk. Dostal jsem ho zadarmo, protože jsme v klanu a musíme si pomáhat. Lidé v klanu si musí pomáhat. Na selky jsem tady nasadil nějaké věci, co se tady válely, to je také velmi důležité. Jenom z tady jsem sundal věci a dal je na tady tu slabou, přepotřebuje levely. A mám malý útok, takže až budu mít energii, tak přehodím na ní železné kopy. Je to pomalý server číslo 3, ten nemá noční pauzu, takže ten mi vyhovuje. Trávím většinu času v noci na počítači. Tady to políčko nebudu zasazovat, protože je velká možnost, že by mi ho zničil drak. A než bych ho mohl zastavit, tak bych tím přišel o 6000 a 2000 jídla. Tak dál budu jako vždycky čekat do půlnoci, než budu moc znovu nakoupit na tržišti. Poté vylepším truhlárny. Mám tady skladiště. Skladiště jsem postavil, abych mohl mít level hradu 7. Narychlem bych například do levelu 7 vůbec nestavil skladiště. Tam také skladiště stojí dvakrát víc. Takže to je 10 000 dřeva, 2000 kamen, 4000 kamene a 4000 železa. Narychlem. Tady pouze 5 000. 10 000 dřeva. Narychle. Velmi důležité jsou vesnice. Další vesnici můžu postavit, až vylepším radnici na level 2. A to půjde až v levelu hradu 7. 8. 8, tady se to píše. 8. Co budu chtít stavět u vesnice? U vesnice budu stavět pouze budovy, jako například kamenictví. Kamenictví tady můžu postavit už teď, protože tady bude truhlárna, tady bude kovárna. Tady bych dal nejspíš arénu. Kamenictví.
Nejspíš truhlárna, kamenictví, kovárna. O, nějak to pak poskládám, až to bude celé. Můj hrdina získal z klanového úkolu útoku na trpasličí město Plášť z Bazilička. V kapse nosím lektvar energie, ten je ještě vzácnější než na pomalém serveru, než na rychlém. Jak jsem říkal, letím pro štít smrti hlav. Takže můj hrdina bude mít už 16 životů a o dost větší obranu. Vybavit hrdinu je jedna z nejdůležitějších věcí, co můžete udělat, protože nejsilnější hrdina bude získávat nejvíce zkušeností. Samozřejmě. Nemůžu něco postavit, ne. Nejspíš ne. Já mu teda vylepším dílnu. Tady se válí lektvar energie a ten asi bude zničený, to je škoda, to je velká škoda. No, pomaličku se tady vypořádám se skřety. Dráždit nebudu teďko. To by nebylo zrovna vhodné. Tady ten už má, ten hrající hráč, ten má vyleblovaného hrdinu. Co může dělat vylevlovaný hrdina, jsem popisoval ve svém videu popis hrdiny bojovníka, nebo tak nějak se to jmenovalo. A šedý kostlivec může snížit útok o 3 na 110 minut, stojí ho to 500 energie. Je tady spoustu jednotek, které mají takové ability. A střelec samozřejmě může střílet. S hodností 4 na 2 pole. Normálně na jedno. Jakmile dostane hodnosti 4, tak na 2 pole. A jakmile dosáhne hodnosti 7, tak na 3 pole. Už má hodnost 9, to je maximální. A je to černý střelec, takže má velký přírůstek energie a sám se léčí. To bylo velké štěstí, že mi padnulo takhle z kola štěstí normálně. Tyjo, nevím, co s tím dráčkem. Tady dělá neplechy. Prase uplatit nemůžu. Tady sklidím pole a další sklízen nebudu, protože to bych měl limit surovin a nezískal bych to. Tak. Pro toto video se s vámi loučím. Uvidíme se zase při příštím updateu, jak pokročil můj hrad. Zatím.